vás všechny zdravím, ještě jednou se představím, jmenuji se Petr Šipula a připravil jsem si pro vás vyprávění o JavaScriptu na základě té knížky JavaScript The Good Part. A jak už v nadpisu je uvedeno pouze sám, že jsem si vybral jenom některé části. Takže postupně bych se rád otřenou spíš probral nějaké věci ohledně objektů, funkcí, co se týče dědičnosti. Pak bych vypíchnul moduly a parts, což byly vlastně, to jsem přímo převzal z té knížky, co jsou vlastně jenom způsob nějak dělení toho kódu nebo rozdělování do celku. A pak bych se ještě trochu jenom v rychlosti vyjádřil něco, nebo řekl něco o polích. Takže začnu objekty a funkcemi. Takže objekty v JavaScriptu. V JavaScriptu je 5 primitivních typů, což je undefined, null, boolean, string a number. Všechno ostatní jsou objekty. Tyto primitivní datové typy se do funkcí a obecně předávají hodnotou a objekty se předávají referencí. Když pracujete s těmi primitivními datovými typy, tak platí, že vždycky pracujete s primitivním datovým typem pouze, když přistupujete k nějakým metodám nebo vlastnostem vlastně objektu, tak dochází k automatickému boxingu. Že vlastně ten primitivní datový typ se na tu chvilku zaboxuje do ekvivalentních objektů. Což vlastně pro ty primitivní datové typy existují 3 objekty, a to pro boolean, string a number. Končíme. A ještě co jsem, já jsem se tak rozjel, ale ještě jsem chtěl zdůraznit, že vlastně moc do toho nevidím, vlastně možná jenom o trochu víc než vy, takže buďte schovývaví a po případě, pokud budete mít nějaké doplnění nebo nějakou připomínku, tak klidně do toho. Ono. Takže nejjednodušší způsob, jak vytvářet objekty, je použít takzvaného objektového literálu, což je ten první příklad, kdy vlastně proměnou deklarujete nebo definujete pomocí var název proměny a za rovnítkem pomocí složených závorek vytváříte objekt. Objekt je v JavaScriptu neuspořádaná množina dvojic klíč hodnota. Takže vlastně tady je vidět, že vlastně vytvořil se objekt flight, který má vlastnost airline, která má hodnotu oceánik, a pak má druhou vlastnost, což je number, a ta má hodnotu 815. Jak už je v JavaScriptu zvykem, můžete dělat věci několika způsoby, takže vlastně tady jsem uvedl oba dva způsoby, můžete definovat proměnu. A to buď přímo vlastně názvem, anebo pomocí stringu. Ta druhá notace se používá třeba v případech, kdy chcete použít pro název proměny klíčové slova, nebo třeba tam chcete použít mezeru. Jinak je vhodnější použít ten první způsob u té vlastnosti airline, jak je použito. Přístup k proměným zase. Existují dva způsoby. První způsob buď pomocí tečkové notace, a nebo druhý způsob přes hranaté závorky, kdy vlastně uvádíte název stringu. Zase opět, když máte jako název proměny nějaké klíčové slovo, nebo použijete mezeru nebo něco podobného, tak musíte použít ten druhý způsob. U objektů JavaScript je dynamický jazyk, takže vlastně k existujícímu objektu můžete snadno přidávat nové vlastnosti, což je třetí příklad, kdy já jsem si za chodu k existujícímu objektu přidal novou vlast... Novou... dynamický jazyk. Jo. Když jsem si vlastně k danému objektu přidal novou vlastnost a zrovna se mi přiřadil hodnotu.
předtím vlastně ten objekt tu vlastnost neměl, tak teď vlastně už má jako kdyby tři proměny. Podobně jak přidávat, můžete i položky objektů ubírat, což je ten druhý příklad, kdy použijete metodu delete. Tady bych ještě vypíchl jednu věc, když přistupujete k objektu a použijete název proměny, která v tom objektu není nebo neexistuje, tak se vám vrací undefined, což vlastně může skončit chybou. Takže pokud byste třeba v příkazu if nebo v něčem přistupovali k té proměně airplane a ona by ještě neexistovala, tak by se vám nevrátil nick, ale vrátilo by se vám undefined. Začátku slyšel, probírali jste, zmiňovali jste tady nějaké ty undefined a null. Myslím si, že zase je spousta způsobů, jak si ty dvě proměny, co jsou další dva primitivní datové typy používat, ale obecně takové pravidlo je, že vlastně undefined proměna nebo undefined hodnota se vrací při přístupu k proměně, která ještě nebyla vůbec deklarovaná. Takže vlastně undefined vyjadřuje něco, co ještě neexistovalo. A to null představuje jako kdyby prázdnou hodnotu. Je to taková konvence, ale jak se vidíte třeba u... No, nemusí to platit vždycky, no, což vlastně může v JavaScriptu člověk může čekat všechno. Globální proměny. Na rozdíl od ostatních programovacích jazyků nebo od většiny, kde můžete používat globální proměny, ale nemusíte, tak v JavaScriptu se jim takřka nevyhnete a platí tam dobré pravidlo využívání globálních proměnných minimalizovat. Když se zmíněna taková jednoduchá pomůcka, kdy je vhodné třeba vytvořit jeden globální objekt, pojmenujte se třeba MyAppApp nebo jak chcete, a do něj pak vnořovat další objekty nebo další struktury, se kterými pracujete. Takže vlastně další přístup nebo práce v aplikaci bude, nebo k těm ostatním modulům, vždycky přes jeden společný objekt. Připomínku nebo něco nedoplňuji, klidně řekni. Všichni jsou úplně napěrný. A já třeba ještě k tomu prvnímu, jak jsem definoval funkci, tak ještě existuje zápis, že napíšeš objekt, takže napíšeš var flight rovná se function, prázdná závorka, a this airline rovná se oceanic, nebo co tam je. A prostě ještě existuje jedna varianta, kterou jsem používal dřív ještě tomuhle zápisu, a je to úplně stejný výsledek. Jo, přes funkci. Přes funkci. No, dobré, že na tom, v tom jako nemůžeš udělat privátní proměnu. Ne, k tomu se ještě tak dostanu později, ale vlastně chtěl jsem jenom ukázat, že to je vlastně ten základní způsob toho nebo vytváření těch objektů. Pro objekty můžete vytvořit nebo použít třeba ty funkce, no, a tam vlastně můžete použít ty uzávěry k definování. To je strašně zmatik, jo, tak jenom, co jsem... Definování privátních proměny. Ale pokud to nepotřebujete, tak vám stačí tady toto, což je to nejjednodušší, co může být. Myslím si, že se tam pak dostanu k vytváření objektu přes funkce, vlastně v souvislosti s dědičností. Můžeme ještě rozpasme se, protože to zpátky. To asi nepostřeh, jaký je teda rozdíl mezi tím, když to uvedu v úzovkách. Žádný. Je tam, když máš mezeru, v tom klíčovém slovu, kdyby byl number, one třeba, number, mezera, tak bys to nemohl napsat tím prvním způsobem. No, nebo kdybys tam chtěl použít nějaké zakazané slůvko. With, nebo if třeba, undefined. Ale to potom nemůžu s tom přistupovat tím způsobem jen takhle. Jo, ty to můžeš napsat takhle. Myslím, že tím prvním, že bys mohl. Ne, ty. Myslím, že ne, když tam bude mezera, tak to bude fungovat. Mezera ne, ale kdyby tam bylo klíčové slovo, tak si myslím, že by mohl. Ne, pokud tam klíčové slovo, tak tak to musí přistupovat podle mě přes ten druhý způsob. Zkusme to.
Jinak tady to vlastně já jsem tam teď mu dopsal, no. Ten rozdíl je v tom, že vlastně ten druhý způsob, pokud chceš použít nějaký třeba větu jako název vlastnosti, tak prostě tam použiješ ty uvozovky, jo. Ale víceméně záleží na tobě, jestli použiješ ten jeden nebo ten druhý způsob, ale mě osobně, když jsem zvyklý z ostatních jazyků, tak mě to spíš jsem zvyklejší na to psát, používat ten první způsob, kdy napíšu přímo název objektu, tečka, název vlastnosti a vyhýbám se těch uvozovkách. Minimálně je to kratší od ty uvozovky. Facha! Jo, má pravdu přece. Hele, když bys udělal flight.if rovná se 25, tak to vezme a pak k tomu můžeš přistoupit přes tečku. Jako rezervované slovo nemůžeš podle mě uvést v tom prvním zápisu. Jako takhle, já jsem to myslel, že takhle to nemůžeš použít, no, to jsem myslel, ale takhle jako to můžeš. No a kdybys dal ten druhý přístup flight number, kdyby tam měl flight tečka jako nějaké rezervované slovo. Tady? No, tak tam můžeš, třeba if, nebo when, nebo case, nebo tak, tak to jde, to jsme někdo zkoušeli. Můžeš takhle jako přiletit, protože to už je něco jiného. Jenom v tom první variantě nemůžeš používat prostě věci s mezerou a klíčové slovo. A jenom tak frou, zkus ještě, jestli náhodou ten if se nějak blbě nechová, že by to přepsal, ne, ale to asi ne, že? Ne. To je však to nemáš if jako if. Jako to máš if na tom jednom objektu. Jo, jo. Ne, mě to akorát napadlo, kdyby se to chovalo tak jako objekt, že? Tím nepřepíšeš to globální. Jo, to už by byl fakt hardcore. Funkce. Deklarace nebo vytváření funkce je ukázaná na tom prvním příkladu v knížce. Tento způsob nazvaný jako function literal. Jak přesně to probíhá nebo jaký je postup nebo popis těch jednotlivých částí, vlastně tak na prvním místě je klíčové slovo function, pak může být volitelné jméno funkce, pak následují obyčejné závorky, seznam parametrů, složené závorky a tělo funkce. No. Takže vlastně tady na toto příkladu není vlastně vynecháno název funkce, kdy vlastně tady může být ještě navíc doplněn název funkce a to můžete použít třeba u rekurzí. Když pracujete, chcete dělat rekurze, tak vlastně to můžete vlastně přímo té funkci tady přiřadit. A název a v těle ho použít. A to jde i bez toho var. Má to nějaký význam? Ne, když tam nebudeš to var akce rovná, tak to funguje taky. Tak no, to, no, jestli no. To má nějaký to funguje, pohled, já právě jsem znal dřív. Tak v těch místě je to uvedené takhle. Já jsem právě to jak to máš tady zapsané, že jako že máš var a přiřadíš to něčemu, tak já jsem dřív znal jenom tohle. Jakože function jo, a the jo. A takhle jsem to žil třeba za vás to několik let a pak jsem viděl ten zápis, jak jsem tam měl předtím uvedený. Jo, jo, jasně, tak to je vlastně druhý způsob, kdy tam můžeš použít var, anebo to můžeš použít bez toho var. No. To je vlastně taky způsob, jak to jsi měl na mysli, jak vytvořit tu funkci. Ale jedná se vlastně v tomto případě o globální funkci, která vlastně není přiřazená objekt. A když bys tu funkci definoval vnitř další funkce, tak ona se bude chovat i globálně? Ne, ona bude jenom v těle té funkce? Té funkce, kterou definuješ uvnitř jiné funkce, tak ta je jenom v rámci té funkce. Tam, pokud to je uvedené tím varem, tak var vždycky platí jenom v nějakém lokálním scope. Kdybys to dal bez toho varu, tak to platí globálně. To jsme dneska řešili. Nebo jste s Lukášem, nevím. No. No, když je něco uvozené var a máš to uvnitř nějaké funkce, tak to platí jenom ve skoupu té funkce. Ale jsem říkal, že právě když bys tam nepoužil to var, jenom tím starým způsobem, no, jak si byl zvyklý, jo, ale uvnitř další funkce, tak to platí jenom v rámci jenom té funkce. Já jsem teda aspoň vždycky k tomu tak přistupoval a někdy mi to by neznadělalo, takže... Co se týče těch globálních proměnných, tak vlastně, co jsem ještě tam v té knížce takovou zmínku o těch globálních proměnných, tak vlastně, jak ty globální proměny definujete, nevím, jestli si pamatuju všechny způsoby, tak jeden vlastně způsob je, kdy vy definujete v globálním prostoru tu proměnu pomocí var, název proměny rovná se hodnota, když to dáte prostě mimo jakýkoliv blok, to je jeden způsob. Druhý způsob je přes window, kdy vlastně vy přiřadíte tu proměnu přímo objektu window
A třetí způsob, což jsem sám nevěděl právě, když definujete novou proměnou a nepoužijete to var, tak vlastně vytváříte globální proměnu bez toho var. Takže kdekoliv v těle, pokud použijete, pokud jsem to pochopil správně, netestoval jsem to bez toho var, nějakou proměnou, tak ji vlastně přiřazujete do toho globálního prostoru. Jo, funguje. Jsem to testoval moc krát, no. Argumenty funkce. Jsi měl dodat, že v kafiské působí furt vždycky vaří všechno. Jo, to jsem říkal. Takže argumenty, funkce a parametry. Funkce může mít libovolný počet parametrů, argumentů. Přivolání funkce, vy nemusíte vyjmenovat všechny, nebo použít všechny ty parametry. Ty, které nebudou použity, jsou nastaveny na undefined. Nevím teďkom, jak to je, myslím, že tam není podobně, jak je to třeba v jiných jazycích, že můžete ty, použít nějakou tu jmenou konvenci přivolání té funkce, ne, to nevím. Ne, to nevím. Prostě nemůžete, no, nemůžete vynechat parametr uprostřed, je to vlastně zpráva. Pokud nechcete nějaký parametr zahrávat, tak vlastně vynecháváte ty parametry zprava. Z konce. Jo. Takže kdyby funkce měla, kdyby tato funkce měla dva parametry, tak vy můžete napsat jako sum 1, 2 nebo sum 1, ale pak to jako B bude v těle té funkce použít jako undefined a pak vám to může dělat problém. No, v JavaScriptu funguje přetěžování, že můžeš napsat dvě funkce se stejným názvem, s jinýma parametrama. Už platí ta poslední. No. Jenom to poslední, anebo prostě podle toho, kolik zavoláš jako parametry? Přetěžování, jako, jestli můžeš funkci, tak to přetěžování, je to tak, no, protože ty tu funkci můžeš zavolat, jako, když tam dáš víc parametrů, ty můžeš zavolat s parametry, bez parametrů a nějaké parametry vynechat, vždycky se zavolá stejná funkce. Aha. Takže pokud bys měl funkci se stejným název, nebo více funkcí se stejným názvem, tak pokud bys se přiřadil ani ne objektu, oni by se ti přepsali. Oni se dají do globálního skoupu, prostě se přiřadí první do globálního skoupu, máš stejnou definici, jako aha, takže obrazu, se přebije. Přebije se tím. Tam. A jak to dělá potom jQuery, že se dá zavolat ty jejich funkce třeba s jedním, dvěma parametrama a třeba, vím, že jsem psal, že je nějaká funkce, dá se tam... Oni zvolají jednu funkci. A, nebo je tam jedna funkce, ale co se teď chci zmínit, uvnitř funkcí máš k dispozici parametr arguments a uvnitř funkce můžeš použít tady tento třeba ten parametr arguments k přístupu parametrům. Každá funkce, když ji zavoláš s parametry, ať už s parametry nebo s parametry, má uvnitř objekt arguments, který vlastně navíc, jako kdyby obsahuje seznam všech parametrů, které byly dané funkci předány. Yeah. Takže čistě teoreticky ty můžeš mít jednu funkci a provádět nějakou logiku na základě parametrů, které parsuješ z toho objektu arguments. Yeah. A vlastně u jQuery je většinou zvykem, že až nakonec přijde funkce, tak oni si tam vlastně jak testují, jestli je to collable, ne? No, tam nemá žádný klíčové jméno. Budu testovat, jestli to undefined. No. Prostě, no. Argument není zadaný, tak je undefined. Proměná, takže a tam myslím je nějaká variabilita, že někdy argument může být řetězec nebo funkce nebo tak, tak to prostě podle mě řeší. No však jo, všechno podle mě řeší, protože podle toho se tomu chovají dál. Tak to. Ale není tam jak třeba fakt, že může být na ty jména. Jako, že si přistupoval přímo k nějakému názvu, tam je to vždycky poziční. U toho objektu arguments, tam je to vlastně poziční. No. Ten argument, tady bych ještě chtěl zmínit, vlastně jedná se o objekt, který působí jako pole, ale není to ve skutečnosti pole. Je to vlastně objekt, který má syntaxi podobnou poli, takže vlastně pokud byste ten argumenty chtěli předávat dál jiné, nebo jako ten objekt arguments jako pole chtěli předávat dál do jiné funkce, tak ho musíte převést vlastně na pole, což je ukázané v tom, tady v tom druhém příkladu, kdy vlastně vy dostanete funkci,
vezmete si první parametr, což je name, a zbylé parametry si vlastně pomocí metody v poli vlastně překopírujete do proměnné arguments a pak provádíte volání vlastně jiné funkce s metodou apply. Hej, kdo z vás chápe ty dva poslední řádky, ten prototype slice call? Tam vlastně metoda slice vytváří jako kdyby kopii toho pole od prvního argument je pole. Jako jo, ale používáte normálně takovou syntaxi? Používáte jako přímo prototype slice call a potom nějaké apply, používáte to někdo standardně? Já jsem to použil. Jako použil jste někdy, ale používáš to normálně? Ne, jenom v některých věcech, když je to třeba to použiješ, jak tady, jak jste se ptali na tu jQuery, tak vlastně takový případek to můžeš použít, kdy vlastně chceš vytvořit funkci, která může mít libovolný počet parametrů nebo chceš vlastně tady v tom případě, když chceš volat jinou funkci, třeba máš funkci, která má 5 parametrů, jo? A ona se zavolá a ty chceš těch 5 parametrů vzít. Tak v pohodě, já chápu, co to dělá, ale jako nedělal bych to prostě tím, že bych volal array, prototype, slice, call, jak bych to asi dělal nějak jinak, jako zavolíš těch prvních, jasné. Od prvního argumentu dál. Tohle je příklad, který jsem skopíroval, takže vlastně jsem to nějak neřešil. To je ta good part právě. Tohle je zrovna. Protože ty třeba děláš s tím takhle na téhle úrovni? Já myslím, že se snažím dát na vyšší, jakože toto je zbytečně jako... To je takové zbytečně asemblarovské, že? No. Jako to není žádné to, jenom no, jako, prostě já bych, nás, já bych jako, kdybych to viděl někde, tak asi teďkom jako googlím, jako co to přesně dělá. Tohle jsem vzal tady tento příklad, protože jsem mi to nechtěl hledat v té knížce, tam to někde použité je, no. Tak jsem to vzal zrovna z Backbone. Jako už jsme použili někdy, myslím, no. Apply, že si no, pokoval, Apple potom je jako důležité, no. Ale přes ty prototypy, já se toho snažím tak jako tak chodit ne, okolo. Tak prototypy jsou dobré. Já to moc nevím. Jako ne, že by nebyly dobré, ale já prostě to já jsem třeba to nemám. Tak to se třeba ještě dozvíme dál. Ano, určitě. Jestli se tomu nezamotáme ještě. Takže vlastně jenom jsem chtěl říct tady, možná jsme se zamotali, nebo poprvé zamotali, že vlastně argument, ačkoliv se tváří jako pole, tak pole není, má pouze takovou syntaxi. A pokud byste to chtěli třeba použít ve funkci, která má jako parametr pole, což je to apply, tak vlastně to musíte na pole převést. No, což je ten příklad, tady tento případ. Je. Tak, a teďkom začíná ta alchymie v JavaScriptu. Což jsem neřekl hned na začátku, když funkci voláte, tak standardně v jakémkoliv jazyku nebo v objektových jazycích, když zavoláte metodu nebo instanční metodu, která vlastně patří nějakému objektu, tak uvnitř objektu máte k dispozici proměnnou this, která vlastně odkazuje na instanci daného objektu. V JavaScriptu je to podobně, tam teda kromě arguments máte taky parametr this, ale aby to nebylo tak jednoduché, tak hodnota this se přiřazuje nebo určuje při volání. Takže vlastně v závislosti, jak tu metodu zavoláte, tak bude vlastně nastavený ten parametr this. Jo, dobré, tak pokračuj. Nebo to je tím call, že jo? Tak mu řekneš. No jasně, tohle jsou vlastně, jeden z těch způsobů je ten call nebo apply. A vlastně standardně existují, nebo v knížce jsou uvedené 4 způsoby, jak tu metodu zavolat. A podle toho, jak tu metodu zavoláte, tak je nastaven ten parametr this v té metodě. Takže první způsob je ten method invocation pattern, kdy vyvoláte metodu objektu pomocí tečkové notace nebo pomocí těch hranatých závorek a hodnota this uvnitř té funkce je nastavená na ten objekt. Jo? Takže vlastně, když tady voláte myObject.increment, tak uvnitř té metody increment je this nastaveno na myObject.
ten druhý pattern je function invocation pattern. Tady je hodnota this nastavena na globální objekt window. Když voláte metodu bez toho, abyste uvedl bez tečkové notace, tak uvnitř té metody je this nastaveno na globální objekt window. Jo, tady přímo volána metoda add a uvnitř té metody this má normální hodnotu window. Cože? Tak je tam spíš funkce, ne? Jako kdybys měl, no jak to myslíš? Kdybys měl definovanou funkci add, no. Zavoláš, teď tady přirazuješ prostě, že sum je add něco něco, tak uvnitř add je dis a stavíš na hodnotu. Ano, ano, ano. Tak. Tak krása, že? Třetí způsob. Jak se to napisal? Já bych třeba čekal, že to bude ta funkce. Ne, ne, je to... Třeba undefined, že? No. Tak tady tohle to máš přece jako globální... To je jako globální... Ale to, je to, jako to máš to stejné, jako kdybys to add měl vlastně nadefinované na nějakém objektu, tak by tam byl ten objekt, ale protože... Jasně, jako, ale můžeš udělat... Si to představíš jako window.add. Jo, že ten globální objekt, jo. Víš, co můžeš udělat? Můžeš udělat, máš objekt myObject a jeho funkci, které vlastně parametrem můžeš přesunout nebo přiřadit do nějaké globální proměnné. A v tom okamžiku, když vlastně tu metodu zavoláš přes tu globální proměnou, tak this máš nastavené na globální objekt. Já nevím, jestli mi teďkom rozumíte. Já myslím, že ani ne, protože když to add vytvoříš, ne, tam to záleží na tom, jak ji zavoláš, protože... Přiřadíš jakoby anonymní funkci nějakému pointeru, což je ten add, jo, to jsi odkazený nějakou tu anonymní funkci. Tam je důležité... Tak to bude lokální prostor, ne? Tam je důležité, to this se určuje v té chvíli, kdy to vyvoláš. Jo? A když máš objekt, který má vlastně parametrem, je to objektu je nějaká funkce, třeba to mám objekt myObject a ten má metodu increment. A když udělám toto třeba, jo, no. A když zavolám takhle, tak v tom A, což je ten increment, schovaný za tím A, je jako this použité to window. Takže ne ten myObject? Ne, myObject ne. To je furt tak odpad. Pořád. Alchymie. Trojka, nevím. Trojka. Vlastně tady voláte metodu přes operátor new a v tom případě, kdy vlastně použijete pro new, vlastně pro volání metody new, tak vlastně hodnota this je nastavena na nově vytvořený prázdný objekt, který má prototyp nastavený na volanou funkci. Čtvrka, pokračuju. tohle bude vidět. Tohle bude vidět, vlastně ty operátory se vytváří pro, nebo používá jako jiný způsob vytváření objektů, kdy vlastně vy si můžete pomocí funkce vytvořit nějakou šablonu a přes ní vytvářet nové objekty. A vlastně v tom případě, kdy použijete ten operátor new, tak this, vlastně ty jako kdyby vytváříte nový objekt. Tak vlastně za this se dosadí nový prázdný objekt, který má v tomto případě vlastně by byl uvnitř té metody by byl vytvořen, za this by byl nový objekt, který by měl prototype vlastnost nastaveno na to QUO, no co to je. Jo? Je to jasné? Trošku. To je jenom vůbec. V podstatě ten objekt neboli třída, nebo já nevím, jak to nazvat, to on se to nakopíruje a pak už se do toho prototypu se sama přidá. New vytváří nové objekty a tak, že vlastně jako kdyby pomocí té metody, vlastně, kterou mu předáš jako parametr, a ta metoda vlastně slouží k inicializaci toho objektu a je nastavena jako prototyp toho nového objektu. Jestli jsem se do toho sám nezamotával. Já jsem to pochopil tak, že protože JavaScript nemá třídy, tak objekt quo je vlastně nová instance třídy quo, ale on nemá třídy, takže to je objekt.
nakopírovat instance objektu. Takže vlastně, on se nakopíruje v podstatě, no, já sám sebe si hodí do prototypu a pak se s tím dá. Ano, jo. Ono tady tento způsob se používá vlastně, je na internetu to najdete jako jeden způsobů, jak vlastně simulovat třídní chování v JavaScriptu. Pomocí toho operátor new a takzvaných, to se jmenuje, funkcí, které jsou jako konstruktorů, tyto funkce se nazývají konstruktory, platí syntaxe, že vlastně se píšou s velkým počátečním písmenem a vlastně jako kdyby jsou to jako kdyby takové šablony, které se používají pro vytváření nových objektů přes ten operátor new. A člověk si to musí, myslím, sám napsat, ne, ty konstruktory. Jo, to jo, si sám to napíšeš. A poslední pater je taková tečka na, na nakonec, JavaScript je dynamický objekt a všechno jsou, nebo dynamický jazyk a všechny objekty jsou vlastně, nebo všechno je objekt, tak vlastně i funkce jsou objekt a jako objekt můžou mít sami metody. A každá funkce má metodu call a apply, která slouží vlastně k volání sebe sama, ale s tím, že vlastně vy jako parametr předáváte kontext a argumenty. Tady to není vidět, ale když mám nějakou metodu, vy můžete z toho prvního příkladu, nemáte jenom tušku a papír. Vlastně ta metoda apply těch funkcí slouží k zavolání té metody, ale kdy za první parametr dáváte vlastně ten kontext, který se přiřadí do dis, a druhý parametr je seznam argumentů. A rozdíl mezi apply a call? Rozdíl mezi call nedává. Je úplně, jsou úplně stejné, akorát, že vlastně u apply parametry dáváte v poli a u call je dáváte normálně jako argument. A tam můžu taky ovlivnit dis? Jo, obou ovlivníte ten dis, nebo vlastně, vlastně ten dis, který uvnitř celou běh. Takže, tak půjdeme do příjemnějších částí. Funkcí bych ještě chtěl zdůraznit, nebo mluvit o oboru platnosti proměnných. Standardně, už jsem tady jak jsem si vzal do pusy jiné jazyky, když máte C++, C# nebo Java, tak vlastně obor platnosti je určen blokem. Že vlastně, když máte vnořený if nebo vnořený nějaký blok a deklarujete nebo vytváříte si měnovou proměnou, tak ta proměna existuje jenom v daném bloku. U JavaScriptu tomu tak není, obor platnosti je funkce. To znamená, že když máte vlastně nějakou funkci a v ní máte třeba další vnořený příkaz if a v něm vytváříte proměnou, tak vlastně ta proměna existuje v celé funkci, jo? A když ji vytváříte až později. A tak to je tím, že jakoby ty deklarace všechny, jako ať je napíšeš, kde chceš, tak se dávají vlastně jakoby na začátek. Když si to představíš, tak on se doporučuje, když píšete kód JavaScriptu, tak vlastně všechny proměny vytvářet na začátku té funkce. Jinak vlastně ten kompilátor si to, jak jsi říkal sám, udělal sám vlastně při kompilaci toho kódu, vlastně všechny proměny si udělí na začátek funkce. A ta druhá věc u funkcí jsou uzávěry. Něco podobného je vlastně i v .NETu nebo i v ostatních jazycích. Když máte vnořenou funkci,
v jiné funkci, tak vlastně a tak ta funkce vnořená má přístup k proměnným a parametrům své nadřazené funkci. A tady této vlastnosti se používá při uzávěru, kdy vlastně definice uzávěru je, kdy funkce nebo objekt, který v sobě obsahuje kontext jiné funkce, ve které byly definované, když vykonání spolu... No to je teda prasá. No nic, máme málo času. Ale to tady vysvětlím na toto. Tady máme funkci. Jsou tu dva případy, kdy vlastně vy můžete použít, nebo dvě ukázky těch uzávěrů. První máme funkci, která se hned vyvolá, proto jsou tady vlastně ty závorky. A uvnitř funkce je proměna value. Tato funkce vlastně, když se vykoná, vrací objekt, který má metody increment a getValue. A tyto metody vlastně přistupují k té proměně, která byla definována vlastně úroveň výš. A i když ta metoda, tady ta function skončí, byla vykonána, tak v myObject tak ta proměna value bude stále existovat. Vlastně ten compiler nebo ten vlastně garbage collector tu proměnou bude stále udržovat naživu, dokud ten objekt, který se na tu proměnu odkazuje, vlastně existuje. Jestli je to dostatečně vysvětlené. Druhý příklad? Ten druhý příklad je pomocí vlastně, kdy vlastně je to podobné. A status je vlastně to samé, kdyby tam na první řádku var, status u nás nic, ne? Takže prostě to je taky obor platnosti pro status je... Status je parametr. Jo. A tady je vlastně ukázané, že vlastně aj ten parametr, který vy předáte, vlastně může existovat, nebo zůstane vlastně existovat, dokud to quo se nezruší. Krása. Je, musíš rychle. Je to takové strašně nekonec. Dědičnost. Protoripová. Možná by se to tak mohlo nazvat. Takže, JavaScript měla klasickou dědičnost, na kterou jsme zvykli z jiných jazyků, a namísto toho podporuje prototypovou dědičnost, což znamená, že objekty dědí přímo od jiných objektů. Všichni známe vlastnost prototype, která se používá v JavaScriptu pro definování nových vlastností na nadřazených objektech. Ale ve skutečnosti je to trochu složitější. To znamená, že každý objekt má v sobě interní proměnou, vlastně, která je na tom druhém řádku, prototype, ke které vy nemáte přímo přístup. Jo. A v této proměně vlastně se udržuje ten prototypový řetězec. Jo. A ta dědičnost se můžete vlastně vytvářet v JavaScriptu pomocí funkčního prototypu nebo uzávěru. To asi to sám zamotává. Chcete se na to něco zeptat, ne? Ne. Chtěš vědět, čím mluvíš. Cože? Chtěš vědět, co tam popisuješ. To já nevím. No, když vytváříte objekty, tak vždycky mají vnitřně jsou nastaveny nějaký prototyp. Vy to můžete ovlivnit přes konstruktory, přes new, což bude vlastně ukázané dál. Ale když vytváříte třeba objektový literál, nebo objekt pomocí toho objektového literálu, tak vy tam vlastně nenastavíte prototype a vnitřně je prototype toho objektu nastaven na object.prototype. Když vytváříte funkci, tak vnitřně je prototyp funkce nastaven na function.prototype. A function prototype se odkazuje na object prototype, který je vlastně úplně na vrchu. A vy přímo, když vytváříte funkci, dá se říct, nebo když vytváříte object literál, prototyp toho objektu je držen interně, vy k němu přímo nemáte přístup. Ale pokud chcete ovlivnit, jaký prototyp ten objekt, který vytváříte, bude mít, tak musíte použít ty konstruktory, kdy prototyp nastavujete pomocí vlastnosti prototype
A tady tato vlastnost je přístupná pouze u funkcí. Jo. Standardní objekt, vlastnost prototyp nemá. Já myslím, že vás to bude zajímat. A ne, to zajímá, ale to je prostě na představení, jo. A to jenom u funkcí teda, jo? Ano. Jako když vytvoříte objekt, který existuje, tak vy už vlastně jeho prototyp neovlivníte, nebo můžete ho ovlivnit, ale nezměníte ho. Jo, to už je hra heavy, jako. Jako můžeš ho... Normálně, standardně, když máš třeba pole, když máš pole, tak vlastně pole má vlastnost prototype, a ty můžeš do toho prototypu přidávat nějaké metody. Můžeš tam přidávat další, ale nezměníš, že bude... Ale nezměníš prostě ten prototyp jako jo, takový. Vždycky už to bude prototyp toho pole. Jo. Takže to nějak řeší přes funkce. Ano, a... To si odnesu z takhle. Jak to ovlivní? Vytvoří jakoby definici té tříny, nebo... Prosím? Tam nejsou tříny, já to vůbec, jako... Pojďme rád. Tam jsou objekty, ale... jak ovlivní ten prototyp můžeš přes funkce? Nejsou metody, jako metody, jo. Jak to máš způsobem vytvořit metody? Když vytvoříš Hell Baby, uděláš mama, tak uděláš teďka Hell Baby, tak jdeme tím druhým bokem. Ještě to naučí, že jste nenaláká to. Možná příště dáme Python, přehodíme ten Baby. Já nevím, jestli jsi jim řekl, jako, jestli jsi jim vůbec vysvětlil, jaký je rozdíl mezi tou prototypou dědičnosti a tím, když uděláš jako normálně funkci k nějakému objektu. No, ne, vlastně, ne, jako když třeba používáš tu funkci, když použiješ takový ten klasický konstruktor, co jsi tam měl opár řádku dal, no, tak má každý z těch vytvořených objektů jakoby svoji variantu té funkce. A když to uděláš prototypově, tak je ta... Jako statické metody a... Tak je to jenom jednou, takže když bys jako dělal hrozně moc, kdybys dělal hodně objektů, které budou nějak vznikat a zanikat, tak je důležité využít tu prototypovost, abys neměl ty funkce jako definované moc krát. No, jasné, ale... V případě, že bys je dynamicky přiřazoval. No, i kdybys je nepřiřazoval, jako když máš hodně krát dnů, no. Jo, a když budeš mít jako ten konstruktoru budeš mít jakoby nějak definici nějakých tříd. Tak vždycky, když zaváš new, tak on jako do toho objektu udělá jakoby jeho instanci těch funkcí. Když to budeš mít prototypově, tak to máš jenom jednou, jo? Tak to máš jenom jednou vlastně v paměti. Ty metody z toho prototypu se sdílí. Ty metody z toho prototypu se sdílí, jo. No, aby to bylo tak jednoduché, v té knížce je uvedeno několik způsobů, jak tu dědičnost nebo jak ty objekty vytvářet. Já jsem pro jednoduchost. Pro jednoduchost dal jenom jeden způsob a abych vás nebudu trápit. Kdy vlastně tady na prvním řádku se vytváří ta construction function, ten konstruktor, který vlastně nám bude sloužit pro vytváření nových objektů přes ní. Ten má nějaké vlastnosti name a nějaké dvě vlastnosti. Tady, jak jsi zmínil, přes prototype já definuju metody tady té funkce. A tady jde vidět vlastně přímo, jak vzniká ta dědičnost. Tady vlastně definuju jiný objekt, kterému nastavím prototyp. Proč má kočka prototyp zase kočku, jako od konstruktora? Já jsem to skopíroval na internet, zase nějak neřešil tady toto. Ale jenom na ukázku, aby bylo vidět, jak to funguje, jo? Že vlastně vytváříte CAD, není objekt, nebo je to objekt, ale vlastně objekt, který bude sloužit pro vytváření jiných objektů. Jo? Tady oni se snaží tady tímto simulovat to standardní objekt, nebo třídní chování. Vlastně můžete si to představit. Ano, můžete si to představit jako třídy v úvozovkách, které vlastně jsou to jako kdyby takové formy, které vám budou sloužit pro vytváření objektů. O nic víc tam nejde. Tady je vidět použití, vlastně tady používáte, tady voláte metodu, pomocí operátoru new, voláte tu metodu mamal,
přidatý parametry a tady vlastně vytváříte objekt, objekt MyPad pomocí toho OK. Chcete se na to něco zeptat, nebo chápete to? Asi ne. V CaffeeScriptu je klíčové slovo class, které to nějak řeší za vás. My nevíme jak, ale nějak to nám funguje. Ale funguje to na drt. Pojďme dál. My ještě zdůrazně, že tam máš tu dědičnost, protože ta normálně JavaScriptu není. Jako tak. No, v CaffeeScriptu je. No, to je slovo super. Jako tam se používá prototypová dědičnost, no, vlastně objekty dědí od objektů. A toto vlastně jenom toto vlastně jenom sklouží, oni jako kdyby při ohnutí toho jazyka pro jako přiblížení to chápání vlastně těm ostatním jazykům, kdy vlastně ostatní programátoři přijdou třeba z C++ nebo z C#, a jsme zvykli na třídy, a tady v tom JavaScriptu to funguje všechno trochu jinak, no. Ale jako myslím si, že nemusíte použít standardně, když použijete prostě jednoduchou dědičnost nebo ty prototypy, že se... Hej, dobré, myslím, že ty faktiky, protože jenom moc hodím, s tím ještě... Já bych ho klidně nechal, ale to dobré. To ještě máme dva JavaScripty před sebou. Ta dědičnost nebo ty prototypy umožňují rozšiřovat už existující typy, kdy vlastně vy můžete vzít function je objekt, vlastně, který je jako prototypem všech funkcí, a vy můžete mu přidat přes vlastnost prototype nějakou jinou metodu. A protože je JavaScript dynamický jazyk, takže vlastně v okamžiku, kdy do nějakého prototypu přidáte nějakou novou metodu, tak tato metoda se vlastně automaticky objeví u všech nových a i u všech starých funkcí. Jo. Takže tady do prototypu funkce přidána metoda, která se jmenuje method a slouží vlastně k vytváření nových funkcí. A když to metod, no, a když tohle zavoláte, tak to budou všechny funkce to budou mít. Všechny instance i dřív vzniknou, které mají k tomu. Všechny objekty, tady to je. A v době myslím, co problém, tak ne. A jako taky. Jako takhle, že i jako instance se to přijde. No. Ale jakože i instance se o tom musí, jo? Asi jo. Pojďme dál. Moduly a parts, je to vlastně jenom způsob členění kódu. Tak bez těch funkcí by se to mělo vlastně to nedalo nic udělat, že? Ne, nic. On má jenom funkce, to je takový jednoduchý jazyk. 10 dní, myslím. 10 dní, já jsem dal 14, to jsem říkal. Tady vlastně je volána funkce, je tady využitý vlastně ten uzávěr pro vytváření těch privátních proměnných. A vlastně takhle vy můžete nahradit ty objektové literáry, pokud chcete definovat nějaké složitější moduly, které mají už i privátní metody nebo proměny. Tady tato vlastně syntaxe, vy vlastně definujete anonymní funkci, kterou hned zavoláte. A ta funkce má v sobě nějaké proměny, nějaké funkce a vrací nějaký vnitřní objekt. Jo, a tomu objektu jste dali jiné vytvořili nebo přiřadili funkce a ty funkce se můžou odkazovat na ten stav toho ten nadřazené funkce. A to jsou už nějaké design patterns, jako, které bys měl. Těch způsobů, jak definovat moduly, nebo to je HAFO. Tohle je způsob nebo případ, který jsem kopíroval z té knížky. Jo. Další zajímavá část, která byla v knižce uvedené, je způsob vlastně, jak přidávat k objektům novou funkčnost. Máte třeba několik objektů a u všech chcete, aby uměli obsluhovat události. Takže vlastně vy si vytvoříte nějakou funkci, které přidáte parametr objekt a pak vlastně uvnitř té funkce přidáváte přímo funkcionalitu tomu objektu. A volání té funkce vlastně jednoduché zavoláte tu funkci, jako parametr dáte objekt, kterému chcete přidat ty vlastnosti a ta funkce neudělá nic jiného, než že ten objekt rozšíří o nějaké vlastně další věci. Tady je to ukázané vlastně na obsluze událostí. Je to takový jednoduchý způsob rozšiřování objektu o další vlastnosti. Pro zajímavost jsem to chtěl ukázat. Nějaký dotazy k tomu? Jednoduchý způsob. Jak vypadá ten složitý, ty? Ideál.
Jako, jak už bylo řečeno, v JavaScriptu nemáte třídy, takže můžete buď to řešit přes ty prototypy, nebo pokud chcete nějakou funkci nakopírovat do více objektů, tak to můžete řešit i třeba tablet. To řekni vše. To bylo tajné. Pole. Teď se nakonec bych se jenom v rychlosti teda zmínil o polích. JavaScript nemá klasické pole, které by byly normálně... Normální. Jak jste zvykli normálně. Vnitřně, když přistupujete k poli, tak jsou indexy převáděny na řetězce. Tak zase objekt, jo? No a vytváří se objekt vlastně, který rozdíl, vlastně když vytváříte pole, tak vytváříte objekt, který má nastavený prototyp na array prototyp, jo? Takže tady je to ukázané vlastně, že není pole jako pole. Vytvoříte tady pole pomocí této syntaxe a tady vytvoříte objekt, který má vlastně takovouhle syntaxi. A vypadá to, že se jedná v obou dvou případech o pole. Oba dva objekty budou mít vlastnost 0, 1, 2, ale rozdíl mezi nimi je v tom, že ten numbers má jako prototyp nastavený array.prototyp a numbers má nastavený jako object.prototyp. To znamená, že ten druhý případ nemá tam některé metody, které jsou definované v prototypu toho pole a tak dále. Nemá vlastnost length. Jo. Ale jenom co jsem chtěl zdůraznit, že vlastně JavaScript nemá obyčejné pole a vnitřně jsou indexy převáděny na řetězce, takže vlastně vytváří se nový objekt s vlastnostma. Jo. Pole, které v JavaScriptu nejsou ohraničená, takže vlastně není to jak v jiných jazycích, kdy si musíte deklarovat pole nějaké délky. Vy můžete vlastně přistupovat k jakémukoliv parametru, kdy chcete, a to pole se automaticky natáhne. Co je tam třeba zdůraznit? Druhý příklad, prosím tě, jak tam máš to pole nejsou ohraničená. Když tam přidáš jeden jediný prvek na indexu takovým délkem, tak ti řekne, že délka je taková velká, ne? Jo. On vlastně vytvoří... Ne, tohle jsem to skopíroval. A jenom jsem chtěl říct, že vlastně pole v tomto případě jenom chci zdůraznit, že pole nejsou inicializována. Takže když uděláte toto, tak všechny předchozí parametry jsou nastaveny na undefinite. Jo. Takže pokud chcete inicializované pole, tak si musíte sami inicializovat. A délka nebude 2, ale bude prostě těch 1000, co si... No, to si tam přímo nastavíte nějakou délku, co chcete. Více rozdělená pole. No. Dá se teda nějak jednoduše zjistit, kolik je tam opravdu definovaných jakých proměnných? Nebo to musím tvorkou projít a otestovat no, si to? Pokud máš potřebu vytvořit inicializované pole, jako kde budeš mít nějaké parametry, tak si to musíš udělat sám. Sám se musíš nainicializovat. A tak zase nic ti nebrání si udělat svoje vlastní pole, kde si to uděláš, jak budeš chtít. Jo, však jo, to jsou takové... To ten underscore na to dobrý si píče. Fakt! To by ty jsem nevěděl, ty psycho. Já už jsem s tím tady zapisoval, co jsem nevěděl. Jo. Jako pana. To je to video. Více rozměrná pole. JavaScript nemá více rozměrná pole, ale můžete vytvářet pole polí, což je vlastně ukázané to na tom příkladu. Mazání prvků v poli můžete použít buď příkaz delete a nebo number nebo metodu daného pole ten splice, nebo jak se to čte. Ale má to být ten slice. Rozdíl je v tom, že když použijete ten první případ, tak vlastně a smažete ten prvek, tak se vám ty ostatní prvky neposunou. Mm-hmm. Zatímco když použijete ten druhý případ, tak se vám automaticky vlastně sníží index všech ostatních prvků. Proto je doporučované použít při mazání ten druhý případ, no, jo, ten takže, druhý způsob. Takže jako tam potom numbers v závorce jednička dostaneš prvek a dvojka dostaneš undefined. No, budeš mít first name, undefined dostaneš. No, jo, no, asi jo, to jsem neskoušel, ale... Bude dělat. No, vlastně to delete slouží pro mazání jo, vlastností v objektu. Jo, ty vlastně smažeš vlastnost názvem 2. Takže vlastně proto, pokud to chceš mít jistotu, že se to posune, tak vlastně musíš použít metodu toho pole. A nakonec, teda iterace,
JavaScript nemá přímo nějakou podporu iterací, je tam, existuje tam vlastně pro procházení vlastností objektů nějaký cyklus for in, ale u toho cyklu není zaručeno pořadí, v jakém vlastně on bude procházet ty proměny. Takže je doporučené, pokud chcete procházet vlastně pole, použít standardní klasicky dobrý cyklus for. To mi dobře dám display. Máme poslední 7 sekund. A to je konec. Tyjo, tak to nemusíme ani zapínat. Takže to by bylo všechno.